Ahoj přátelé kanálu Kačer Kladno. Dneska jsem si pro vás připravil video o našem obytném autě. A proč jsem tady na těch polích? Protože tohle obytné auto právě jsme pořídili hlavně z důvodu, aby jsme takovýhle terén, jako je tady, tak nějak dokázali bez problémů zvládnout. Nejsme typy moc na kempy, spíš tak na ten klid a přírodu. Využíváme většinou pozemky, který mám dovolený, že na ně můžu výjíždět, a samozřejmě nikomu neparkuju na pozemku bez dovolení nebo na prostě soukromý vlastnictví respektu. Takže většinou je to, já to auto mám hlavně kvůli stavbám, takže potřebuji s ním zajíždět na stavby, takže takovýhle terén s obyčejnou alkovnou nebo s nějakou dodávkou tohle už bych prostě nedal. Takže vám ukážu auto, jak v podstatě vypadá, co je na něm asi zajímavého, co jsem na něm dodělal a tak. Takže se půjdeme podívat. Nejdřív se podíváme takhle z dálky zvenku, takovou obhlídkou z nějakých cest, co jsme projížděli, co je tady v Čechách, když to může místama tak nevypadat, ale takovýhle krásný místa se dají objet. Tady momentálně zrovna tohle by šlo asi i tou dodávkou, ale tímhle je to opravdu pohodlnější a člověk si je jistější. Takže takhle to vypadá kolem dokola, když se to oblítne. Hodně se mi na tom líbí ta kamufláž, nebo jak ono se tomu říká, design, asi i ty samolepky. Pravda, že časem budou asi dost vorvaný, ale takhle se mi to líbilo. Dá se říct, že na té výstavě, co jsem ho viděl poprvé, tak mi hlavně i díky tomu padlo hodně do voka a líbí se mi v podstatě doteďka asi jako jeden z nejlíp nadizajnovaných obytňáků. Takže přijeli jsme tady po té cestě, zaparkovali jsme takhle, dá se říct na místě, který se mi líbilo, protože je takový klidnější a víceméně pro tohle video asi bude dostatečně vhodný. Tady se dostáváme k samotnému autu. Tak abych vám o něm něco řekl, tak je to na podvozku Mercedes-Benz, je to 4x4, permanentní čtyřkolka, to znamená, že nejdou odpojovat předek ani zadek nebo něco, je to pořád všechno zapojený. Je tam inteligentní podvozek Mercedesu, 9stupňový automat, což se nedá nic jiného asi dělat, manuálu to prostě asi nedělají, stejně tak jako motor, který vám pak ukážu, ten taky není zázrak, to vám k tomu taky povím. Tak, ale zase na druhou stranu, do toho terénu výkonově úplně bezpečně stačí, nestalo se mi někde, že bych měl problém s výkonem. Má to 190 koní a vzhledem k tomu, jak to má odstupňovaný ten automat, tak prostě není problém nikde. Zatím nebyl. Může se samozřejmě stát, že někde problém bude, ale co jsme jezdili to Španělsko, co se můžete podívat v bývalém třeba videu, tak tam problém prostě není. Tak zase, jaký jiný auto by dokázalo takhle v klidu vyvěsit kolo a bylo mu to v podstatě jakoby jedno. Takže i jakoby na křížení je to v pohodě. Dostane se téměř všude. Nemá to uzávěrky diferenciálu, už to tady řeší. Myslím si, že mi snad někdo říkal, že to má mezi nápravu uzávěrku automatickou jakou diferenciálu, ale to bych kecal. Můžete do komentářů, kdo to bude vědět, tak to komentovat, aby to bylo úplně přesný. Jinak to využívá přibržďování kol, takže ve chvíli, kdy tohle kolo je nahoru a začne se protáčet, tak ho prostě brzdy zabrzděj a veškerý ten výkon, ten kroutící moment je přenesený na ty ostatní kola. Takže se to prostě jakoby nezastaví tím, že jedno kolo hrabe. To, který hrabe, tak se zabrzdí. Takže úplně v pohodě tohleto. Jinak, jak se člověk dostává do různých prostě takovýchhle míst, tak samozřejmě musí oželet to, že to auto bude odřený časem, protože jsou nízké větve,
ty stromy prostě poškrábou to, ale zase na druhou stranu si říkám, že chci si to auto nechat dlouho a to, že bude poškrábaný, to asi hold budu muset přežít, ale zase se člověk dostane kam chce. Tak, když to takhle obejdu, tak tadyhle vzadu se můžeme kouknout rychle, je odtok šedý vody, ovládá se to zevnitř od řidiče, že se prostě najede nad kanál na vypouštění šedé vody, u řidiče vypínač, cvak a otevře se tady šoupě, vyteče šedá voda, pohoda. Tamhle vzadu je žebřík, po kterém se dá dostat na střechu, střecha je pochozí, jsou tam hágusy, dá se tam dát na to nějaká zahrádka z rakví nebo něco, ještě už jsem na tom viděl i takový ty stany, že aby se tam vyspalo víc lidí. Asi jako dobrý, já to nahoře na nic nepoužívám, já jsem tam akorát vyměnil solární panely, protože tam byly dva 95 W píkový a celkem mi to nestačilo, tak jsem tam dal dva 190 tuším W píkový, takže to už je o něco lepší, ale blbý je, že ty hágusy, co tam jsou, to jsou ty lišty, jakoby, tak ráno jim dělají stín a jak každý ví, tak když se zastíní solární panel, tak nedává skoro nic. Takže ty hágusy mi tam dost vadí, tak uvažuji o tom, že je dám pryč, protože je na nic nevyužívám, akorát mi tam vadí a stínějí ten panel. No, to je jedno. Zkusíme popojít dál. Takže tady klasicky dolejvání pitné vody, připojení elektriky, to je jasný, asi každému. Je tady nádrž na nějakých, co jsem to měřil vodoměrem, tak nějakých 133 litrů vody, což je asi o nějakých 30 litrů víc než v té dodávce, co jsem měl předtím. Je to celkem znát, je to dobrý. Tady vzadu vám ukážu, když už jsme venku, garáž, která je taky podstatně teda větší, než byla v té dodávce, což je pochopitelný, ale zas není tak úplně velká. Ale jak jste viděli v mém minulém videu, skútr se tam vešel. Teď ho tam nemám, mám tady věci nějaký na práci, židle takový. Tady mám ještě ty původní solární panely. Udělal jsem si je tak, že je vyhodím ven a připojím na regulátor, když jsou nějaký horší podmínky a tím pádem dostanu z nějakých 2x 90 W píků plus tady 2x 95, tak nějakých 300, 400, no asi 550. To je hodně rychle spočítaný, tak mě neberte úplně za slovo. Takže tadyhle je ta garáž, tady je normální skútr, můžete se podívat v jiném videu, jsem ukazoval, jak ho sem nakládám, je to téměř úplně bezproblémový. Tak, co se sem dodělávalo určitě, tak tady ty kapsy, protože ty dveře jsou jinak holí, takhle je tady hromada daných věcí, které člověk každou chvíli potřebuje. Tady nalévání na vodu na hadici, třeba vytisk jsem na tiskárně, cvaknu to tam, je to tam. Různé redukce na připojení elektriky kdekoliv. Vzhledem k tomu, že je tady sprcha i v garáži, což je úplně bomba, protože třeba se tím dají umýt kola, než si tam člověk hodí nebo něco. Tak já teď už poslední dobou se takhle sprchuju jenom venku. Za prvý je to úplně úžasný se v takovýhle třeba přírodě, když se tady člověk koukne, za celý den tady neprojde noha, tak je úplně jedno, že se tady pak vykoupu a je to úplně úžasný pocit prostě se koupat při zpěvu ptáků a něco úplně jiného. A hlavně člověk si nemáčí koupelnu. Tak, klasicky klika na markízu a různě hasičáky, ty mám teda všude. Měl jsem takový dotaz, proč je mám v garáži, když to mám jich hodně i vevnitř, i z jiných těch jako hasičáků. Není nikdy nazbyt, protože člověk neví, co ho potká, anebo co potká někoho jiného a když pak může pomoct, tak je to určitě dobrý, když ty hasičáky má. Jinak tady je teda označení toho auta, je to ML 570 4x4, je to crossover. Tak, takhle když se kouknu ze zadu, ale je úplně blbý, ta nádrž, to je tak nějak dost to limituje sjezdový úhel tady toho auta. Když to tady takhle obejdu,
a ukážu vám to z boku, tak to auto má dost velký převis, což je docela dost velká nevýhoda. Vzadu je to sice vysoký, mám dojem, to teď se nejsem úplně stejl, asi 480, takže půl metru nad zemí, ale stejně ten úhel sjezdovej je prostě oproti tomu nájezdovýmu úhel blbej. Musí člověk furt počítat s tím, že má ten zadek, aby s tím nechyt. Takže je to dobrý, ale ne úplně neomezený průjezd. Tak, první věc, co jsem sem nechával dodělávat, byly vzduchové měchy samozřejmě, protože auto je nad 3,5 tuny, má 4100 psaných, sice má 3listový pera, ale stejně ta váha je dost a tím pádem ty měchy hodně pomohly. Za prvý to zvedli asi o 5 cm, za druhý na ten jízdní komfort, nehoupe se to tak, když se prostě při tvrdě je to tvrdší a je to asi podstatně lepší. Další věc, dají se s tím srovnat potom to auto, když někde zastaví, tak se dá vyfouknout třeba tam ta strana, ono si to sedne trochu a tak. Tak, teď vám tadyhle ukážu, čím se to ovládá. Tady u toho auta, musím nastartovat teda. U toho minulého auta jsem měl dva manometry, který každá byla na jednu stranu. Tady jsem nechal dát jeden digitální manometr, který ukazuje tlak v každé té straně. Tady těma vypínačema se to nafukuje, takže můžu nafouknout tady tu stranu a stejně taky můžu vyfouknout. Nebo můžu obě najednou, tím se to jakoby dorovná. A to vzhledem k tomu, že teď samozřejmě stojím, tamto přední kolo je ve vzduchu, tím pádem tamhle to zadní kolo je úplně nejvíc stlačený, proto tam byl i největší tlak. Takže ve chvíli, kdy bych ho teď vyfouk, tak si to tam trochu sedne, tam to kolo se možná i položí a tak. Ale když je člověk na rovině a srovná je oboje, já to mám vyzkoušený něco mezi 4 až 5 atmosférama na rovině, tak prostě je jasný, že jak se někam zajde a ten měch se stlačí, tak se to také rozhodí. Nebudu s tím nějak moc teď hýbat, protože až se jdu někam jinam, tak se to zase srovná. Takže to by bylo tak nějak ovládání těch měchů. Líbilo se mi to tady, montovali mi to v Berouně nebo v Královém Dvoře a opravdu hrozně šikovný kluk tam je a dohodl jsem se s ním, že mi to dá právě sem. Někdy to dávají tady, někdy říkal, že to dávají, to ani nevím kam všude, ale právě já jsem je požádal, jestli by mi to nemohli namontovat sem na tady tohleto místo, tak mi posílali pak fotky, že by to šlo a takový, takže to dopadlo a jsem s tím úplně nejvíc nadšený, protože jsem to úplně pásné a nic to tady, já nemám rád prostě, když něco kazí, jakoby dojem celkovej, takže tady se mi to prostě líbí a je to super. Tak, k tomu ještě souvisí podsedačkový kompresor, který samozřejmě nafoukává ty měchy. A když už je tam kompresor, tak byla škoda si nenechat vyvíct koncovku nacvakávací na pistoli na kola. Takže tady si cvaknu hadici, můžu si dofoukat kola. To se u tady toho auta celkem i hodí, protože samozřejmě kdo jezdí terénníma autama, tak ví, že v určitým terénu je dobrý vyfouknout kola. Ne jako úplně samozřejmě, ale podhustit je. Oni zvýšejí trakci a má to dost jiných benefitů, takže to. Jenže pak vyjedete zase na silnici, potřebujete je dál, teď máte vyfouklý kola, takže buď musíte mít kompresor sebou, nebo to. Tady je dobrý, že tady to napojím, rovnou to dofouknu a jede se a stačí mi hozená jenom v podstatě vzduchová pistole s hadicí v autě, nemusím sebou tahat nějaký další kompresor. Takže super, tohle ke vzduchu a vzduchovým měchům. Tak, tady vám ukážu z druhé strany samozřejmě pohled do garáže, který je úplně stejný jako z tamté strany. Zase hasičák, kapsy s různýma malé kárničky, takový to, co chce člověk mít po ruce. Zase věci do práce. A tady je takový nábytek, který v podstatě je původní. Dají se sem dávat nějaké věci, ale uvažuji o tom, že asi půjde minimálně tam ta zadní část pryč, protože jsem koukal na docela zajímavou pračku
A ta by asi nebyla úplně od věci. Jenže vzhledem k tomu, že jsem dávám ten skútr, tak by se sem už nevešla. Ale když oddělím tamhle tu část pryč, nechám tu jenom tyhle dva fochy třeba, tak tamhle už by se nejspíš vešla. Takže to je taková trošku do budoucna další věc, co by se asi dala. Kdo koukal, jak sem dostávám ten skútr tak ví, že tady nahoře takhle jinak vozím nájezd na ten skútr. Teď jsou tady akorát židle a tyhle ty věci, takže skútr teď se válí doma v garáži. Tak, to by bylo asi všechno tady. Takže to je zadní garáž. Když si koukneme tamhle nahoru, když jsem ještě takhle venku, tak tam možná uvidíte, já vám také přiblížím. Tady jsem dal boční kamery. Já vám to ukážu pak vevnitř, to jenom abyste viděli, kde jsou namontovaný. Jsou na tady tom okně a na tom druhém okně. Protože to auto ve chvíli, kdy já vyjíždím minimálně ode mě ze zahrady a vystrčím auto do silnice, tak nevidím ani na jednu, ani na druhou stranu, jestli mi tam něco nejede. Ty kamery jsou úplně skvělý, protože v té chvíli já vidím přesně na iPadu, na palubce, v obě strany, jestli někdo jede, nejede. To je ve chvíli, kdy jezdím sám hlavně, tak prostě nemáte člověka, který by vám řekl pojď nebo ne, a nemám sám rád takový to, jak člověk tam vystrčí zadek a teď tam popojíždí a teď všichni čumějí, stojí a to. Takhle prostě vystrčím jenom tuhle část s těma kamerama před bránu. Tam mám ještě do silnice, já nevím, asi 1,5 metru, takže nikoho neomezuju, ale už vidím, jestli tam někdo jede, nejede. A ve chvíli, kdy z žádné strany mi nějakých 200-300 metrů vidím, že mi prostě nikdo nejede, tak pomalu v klidu najedu a je to. Takže ty kamery, ty jsou úplně skvělá věc. Kdo takhle jezdí, doporučuji. Jinak samozřejmě tamhle vzadu nahoře, tak tam je klasicky couvací kamera, ale ta nevidí do těch boků prostě. Ta vidí, že mi za autem si nehraje dítě, nebo že se za mnou někdo nezaparkoval, ale nevidí takhle z boku do té ulice prostě. Takže proto jsem to tam dal. Tam nahoře, jestli vidíte, tam jsou sklopená anténa od CBčka zrovna, protože samozřejmě tady mám zase vysílačku a hotspot, ale vzhledem k tomu, že člověk projíždí takovýhlema křovíma, tak jsem je sklopil, protože bych o ně přišel. Takže ty jsou teď sklopený. Jinak omlouvám se, že zase to mám takhle jen tak z patra, ale nejsem na přípravy moc dělaný. Tak, tady je zadní část jakýho kastlíku. Druhá kazeta na záchod, což je úplně paráda, protože kdo to zná, třeba když se jezdilo to Španělsko nebo tak, tam jsou všude štelplaci, takže není problém kdekoliv zastavit a prostě ten záchod, co je tady, ta kazeta, tak ho vylejt. Jenže pak člověk jede někam jinam, jede třeba například s manželkou, která je schopná tu kazetu naplnit během jednoho dne téměř a už se hodí 2 kazety, takže super je, že je tady prostě druhá kazeta na záchod. Pak tady mám daný hadice na vodu samozřejmě, protože vodu člověk musí natankovávat. Tady mám, hops, takhle to poberu. Tak, tady mám od svého kamaráda, co dělá v prodeji požární techniky, tak mi doporučil tady ten hasičák. Je to na hašení litiových baterek. Je to nějaký gelový hasící přístroj. Nevím, jestli to je opravdu úplně k něčemu dobrý, ale lepší ho to mít, než nemít. Kdyby něco, tak prostě to tady otevřu, vytáhnu ho, naperu to tam a třeba než přijedou požárníci, tak to něco na chvíli zachrání. A nebo taky ne. Tak jinak, tam nahoře je klasicky kabely na připojení elektriky, co člověk sebou tak nějak vozí. A tady v té části, tohle je do grilu samozřejmě kartuš, tady v té části měly být 2 5kilové flašky na plyn. Jenže na co mít 2 5kilové flašky, když tohle auto má trumu dýzlovou, já už jsem nechtěl plynovou, právě abych nemusel řešit plyn. A na plyn tady jde jenom sporák, prostě 3 plotínky sporáku, který jsou úplně, nevím, na 2 5kilové flašky prostě nesmysl. Takže jsem si koupil redukci na 2kilovou flašku. A vzhledem k tomu, že v tom autě já v něm téměř žiju, já v něm
Když to vemu za ten necelý rok, co to auto mám, tak mám asi 190 nocí, tak se dá říct, že měsícem byl dohromady doma za celou dobu a zbytek v autě. A že si tam jídlo ohřejvám každou chvíli a něco takového, tak zatím jsem za celou dobu využil jednu tu flašku a teď je tam druhá. Tuhle jsem si zase koupil do zálohy, takže by to bylo prostě úplně zbytečný. Tahle flaška normálně vydrží půl roku třeba na standardní ohřev a vaření. Samozřejmě, když budu vyvařovat každý den 2 hodiny na všech 3 protínkách, tak mi vydrží třeba na 3 měsíce, ale jako prostě nebo nevím. Ale jinak by to bylo úplně zbytečný tady mít 2 těžký 5kilové flašky. Takže jsem to vyřešil těma 2kilovejma a ve chvíli, kdy tam dám tu novou, tak vím, že na 3 měsíce můžu v klidu někam vyfrčet a nebudu tu potřebovat mít ani tu záložní. Tady jsou jinak klíny pod kola, který nemám moc rád, protože vzhledem k tomu, že i to předchozí auto, který mělo 3,5 tuny, tak je v podstatě zařízne do hlíny, popraskali a takový, a tady to auto si myslím, že asi ani bych neriskoval. Proto sebou vožím 5 cm fošínky, asi půl metru dlouhý s trámkama, hodím to pod to vždycky a je to hotový. A nějak mě to nikdy nesklamalo. Tady mám samozřejmě kurtu, kdyby náhodou jsem někde potřeboval traktor, tak aby mě měl za co vytáhnout. Takže to je tady k tomu. Tak, pojedem dál. Tady v té části je kazeta na záchod. Kdo to zná, tak je to prostě tak, že se otevře záchod, udělá se potřeba, spláchne se a ten odpad je tady v té kazetě. Ta druhá byla v těchto dvířkách. Lejou se do toho různý takovýhle vody a tak, ale vzhledem k tomu, že už nevím, nebylo to úplně tak dokonalý, jak by se mi líbilo, protože i tak v tom autě občas to zaválo, je tam z toho smrad. Někdy se dělali takhle vývody z té kazety jenom ven, aby to odvětrávalo. Já jsem si sem namontoval asi před měsícem tadyhle ten sok. Je to, že tady je ventilátor a ve chvíli, kdy vy otevřete tu kazetu, tak se tenhle ventilátor zapne a z té kazety to začne odsávat vzduch ven. Tady je uhlíkový filtr a začne to foukat, v podstatě vysávat vzduch, řeknu, z auta záchodem a tady tudy vyfoukal. Od té doby už jsem v autě nikdy necítil sebe menší náznak nějakého pachu záchodu nebo tak něco. Úplně perfektní a jak by to mělo hlavně taky fungovat, což je taky perfektní, že už by se tam neměly dávat ty chemie. Že prostě tím, že se to vyvětrává, ono se to nějak okysličuje a mělo by to, v podstatě není nutný tam dávat jakoukoliv chemii, takže za prvý ušetří se za chemii, což asi není ta úplně nejpodstatnější věc, ale spíš ve chvíli, kdy člověk nemá šanci chytit někde štelplac, to mi dá zapravdu určitě každý, kdo jezdí tak hodně tím obytným autem jako já. Prostě není to možný všude, jako samozřejmě kdokoliv může namítnout, že je hromady pump všude a tak, jenže oni vás to všude nenechají vylejt. Nelíbí se jim to, štelplaců moc není, města jako u nás třeba tak taky nějak moc toho nedělají, takže je to blbý. Ale ve chvíli, kdy já v podstatě tady v té kazetě mám jenom ten, řeknu, biologický odpad, to samé, co tady rozhazujou kanci a jeleni po lese, a já řeknu, zastavím tady, vyhrabu tady díru, vyleju ho tam, tak si myslím, že se nic moc nestane. Teď mě samozřejmě roztrhají všichni ekologové a takový, protože se nevím co. Ale furt lepší to tam vylejt bez té chemie, než s tou chemií. To bych v životě prostě neudělal a příčilo by se mi to. Takhle, když řeknu jednou za rok, přijde situace, že prostě už to je neúnosný a mám jít do lesa a zasednout tam, udělat potřeby a takový, tak to je úplně stejný, že jo. Takže ten větrák opravdu výhodný v tom, že nemusí se tam dávat ta chemie a je to určitě ekologičtější. Tak, jedeme dál. Tady je truma. Tady právě jsem chtěl trumu, která už není na plyn, abych nebyl úplně tak vázaný plynem kdekoliv.
ale je dieselová. Tu naftu to bere normálně z nádrže, a takže člověk normálně tankuje naftu a bere to z toho. Abych řekl pravdu, za celou dobu, co to mám, ona je ještě kombinovaná teda s elektro, takže je tam ještě jsou v ní i topné spirály, které vodu na koupání i ten ohřev toho vzduchu ohřívají ještě i elektricky, když je to napojený na 220. Ale abych řekl pravdu, k té naftě, tak za celou dobu jsem nezjistil, kolik to žere, protože vzhledem k tomu, že to odebírá z té nádrže, z té, co je normálně na motor, k motoru, tak to člověk horko těžko jakoby odhaduje, kolik je spotřeba auta a kolik je spotřeba tohodle. Do budoucna jsem uvažoval o tom, že tady ze spoda, a nevím, jestli takhle, když to tam nahnu, to bude vidět, jo, tady je podávací čerpadlo té trumy. To je takový membránový, asi nejspíš čerpadlo. Tak jsem si říkal, že tu hadici, co vede k nádrži, že vyhodím a do nějakých možná i těchto míst, že bych sem přidělal ještě jednu nádrž, jakoby naftovou, nebo nějaký kanistr, nebo něco. A tu trumu, že bych krmil z toho. A tím pádem bych za prvý viděl, kolik to má spotřebu. A za druhý bych měl té nafty možnost víc jakoby víst. I když tady jste si asi nejspíš všimli v těchto dvířkách místo toho plynu, tak tady mám dva v podstatě kanistry případně na naftu. Takže tím ušetřeným prostorem tady získávám 50 litrů nafty, která nějak se dá využít na cokoliv. Tak, to bychom měli záchod. Možná až moc probraný, ale každopádně koho to nebaví, může přeskakovat. Tak, další dvířka jsou tady. Tady máme nějak elektroblok, který řídí asi veškerou tu nástavbovou elektroniku. Tady to je solární regulátor. Právě jak jsem říkal, tady mám vyvedený tyhle ty kabely, který když na ně napíchnu tam ty panely, samozřejmě ve chvíli, kdy je třeba řeknu takhle a ne plný slunce. Když je plný slunce, ten regulátor zvládá nějakých asi 20 ampér, je tady pojistka. A když ty panely, co jsou teď nahoře, jedou naplno, když svítí sluníčko, tak to těch 20 ampér téměř dává. Takže on to zvládá jen tak. Ale ve chvíli, kdy je takhle a teď ty panely dávají třeba prostě 2 ampéry, nebo já nevím, a připojím sem ty malý další 2 a nakloním je správným směrem, tak z toho dostanu třeba 4 ampéry, což v zimě, protože já jezdím hodně i v zimě, se určitě hodí, protože sluníčko je nízko, je málo osvitu za den, takže určitě se hodí mít těch panelů, který se dají připojit víc, protože ve chvíli, kdy mi to na plném slunci pak v zimě dává, já nevím, 6-7 ampér, já tam připojím tyhle, nakloním je ještě na slunce, dostanu z toho třeba 13, tak prostě bezva. Úplně super. Takže tady ten regulátor právě tady připojují ty panely. Tady je klasický ventil, který vypouští vodu, když klesne teplota pod nějakých 5 stupňů, což si myslím, že se mi nikdy nestane, protože já to auto, i když bych s ním nejezdil, tak ho mám právě napojený pořád na elektriku a ta truma, jak umí tu elektriku, tak si nastavím na autě, jak u té dodávky předtím, měl jsem tam nastavených 10 stupňů, temperovalo to celou zimu prostě, aby tam neklesla v tom autě teplota pod 10 stupňů. Mám tam dodělaný, to vám pak povím, senzory teplotní, abych věděl, kolik je u nádrže, kolik je u baterek, kolik je tak, takže je to určitě zajímavý vědět. Tak, tady, když se kouknete, tak je napěťový měnič. Zvládá nějaký 1,8 kW, takže 1800 W. Cokoliv v podstatě člověk potřebuje vnitř na 220, tak do 1800 W zvládá úplně v pohodě. Tak, to by byl tady ten kousek. A pak je tady ten kousek. Ten je jaký zajímavý, no, jak člověk jezdí listí, květina všude. Tak, samozřejmě, ještě to.
Na všech zvířkách jsou samozřejmě senzory k alarmu, aby člověk hned na telefonu věděl, jen co se cokoliv otevře. Hned mi to tady piští. Tak, tady jsou baterky. Tady je nějaký speciální systém, že tu jsou dvě 150 litiový, takže tady je 300 ampér v litiu a tady je 100 v olovu. Je to prý kvůli tomu, nevím, zase do komentářů může mi někdo vysvětlit, že třeba to není pravda, že ten měnič má velký odběr. Samozřejmě při těch 1800 W může mít odběr, já nevím, řeknu třeba 200 ampér prostě. A to vadí těm litiovým baterkám, takže ten napěťový nebo ten proudový šok, nebo skok, nebo náraz, nebo jak bych to řekl, samozřejmě všichni mě budou chytat v komentářích zase za slova, tak prý chytí tahle ta olověná baterka, který jakoby nevadí dát ten ráz těch ampér. No, ale zase jí vadí hluboký vybíjení a takový, to se zase nějak starají tyhle. Nevím, jak to tady mají úplně přesně udělaný. A taky je dost možný, že úplně kecám, ale takhle jsem si to asi myslel. Dobrý je, že oni taky nemají rádi zimu. Proto je tady vyvedený topení, který je ohřejivá. Protože oni, když je pod 5 stupňů, tak vypnou nabíjení. Takže se tu ohřejvají, aby se jim to nabíjení právě nevyplo a aby byli pořád tak ideálně teplý. Proto taky tady mám další teploměry, který vidím, že tady je teď nějakých 14 stupňů. Ukazuje mi to i vevnitř a na telefonu pak mám další, že vím, pořád mám přehled, co se tady děje. Tak, to by byly baterky, jinak jsou tady všude různý takovýhle regulátory, abych řekl pravdu, pořádně nevím, na co jsou ještě úplně. Je tu booster samozřejmě, který od motoru, když se nastartuje motor, tak to dává do těch baterek hned asi 30 ampér. Takže to hned dobíjí, takže řeknu, když ty soláry nestačí a člověk by byl s energií na štýru, tak stačí natočit motor a za hodinu je dobitých 10%, kdyby to bylo těch 30 ampér. Není to žádný zázrak, ale na to, aby člověk přežil, tak to asi stačí. Tak, půjdeme dál, koukneme tady do tudyma. Takže, samozřejmě auto je rýzlový, takže dáváme naftu. Tak, když to jemu z téhle strany, tak jsou tu samozřejmě klasické zastínění, který je i na předních oknech. Štelování zrcátek, bohužel jenom těch vrchních. Ty spodní si člověk musí nastavit sám, ale zase na druhou stranu kolikrát je člověk nastavuje. Elektricky stahovaný okna, odemykání, zamykání centrálu a otvírání dveří. Elektronická ruční brzda, mlhovky, ovládání světel a to vemu asi z téhle strany asi takhle jakoby všechno zatím. Tak, když ještě ne, vememe otevře motor, sliboval jsem vám motor a to si můžete nechat ujít, protože to je opravdu paráda. Bylo mi řečeno, nevím, jestli je to pravda, anebo ne, že Mercedes už do tady těch velkých dodávek nedělá jiný motor. Takhle mě odpuste, že to tady chytnu a koukáte do nebe. Ale už dělá jenom 2litrový motor, takže já mám 4 tuny auto a motor tam mám menší než hromada lidí ve osobáku. Takže takovýhle koťátko tady je, no, 190 koňový sice, ale no, mohlo by to být lepší. Ještě před 2 rokama do tady toho samého auta snad dělali 6válec 3litrový, ten by mu slušel určitě asi víc, no ale zase je tady hromada míst, kam můžou se vejít krásně kuny, proto tady mám všude plašiče, protože jsem samozřejmě lezli. Tadyhle ožrali tohleto, tady tohleto a tamhle se pokoušeli. Tamhle, takže další plašič. No ale stejně místa pro ně je tady dost, tohle taky trošku naškubali. Naštěstí do kabelu se zatím nepustili, takže budu si držet palce, aby mi tam nevlezli. Takže je to samozřejmě nahonění tady 2 ohromnýma turbama, který, teda aspoň si myslím, že jsou 2, jo, asi budou,
který do toho tlačí šílený tlak vzduchu, aby se to vůbec pohlo. Ale jako, jak říkám, nemůžu řešit nebo říkat, že by to jelo blbě, protože vzhledem k tomu, že je to těžký auto, stejně se s tím může jezdit 80 km/h podle vyhlášky u nás. Když jsem s tím jezdil na nějakých uzavřených místech samozřejmě, tak to jede do 120, protože je tam na 120 omezovač. Když to vemu, je to prej kvůli tomu, že jsou tady TAčkový gumy. Když bych je prej nechal v Mercedesu přezout na klasický silniční, tak mi ten omezovač odblokujou. Ale zase na druhou stranu, kdo by s takovouhle krávou lítal 180, to asi nemá smysl vůbec. Tato rychlost mi celkem asi stačí. Když to vemu takhle v té přírodě, člověk to vůbec neřeší a na nějakých přesunech, když jsme jezdili třeba to Španělsko, tak tam člověk dal na tempomat, já nevím, no tady řeknu těch 85 a bylo to dobrý, ale a drželo to tuhle jakoukoliv nastavenou rychlost to drželo i kopec, nekopec a úplně bez problémů. Pravda je, že když na dálnici pak přišel kopec, tak ten motor prostě byl podřazený o 3 kvalty dolů, aby to tu rychlost udrželo. No. Takže zbytečně se točí, ale to je prostě daň za ten malý objem, že to nemá takový krouťák. No. Ale zase na druhou stranu, když to řeknu, spotřeba, ta mě celkem překvapila, protože ta dodávka, co jsem s ní jezdil, to byl Citroën Jumper, tak tam mi žrala nějakých 8,5 litru asi. No a tady to jsem na 11,5, ale je to minimálně o 30-40 cm vyšší, je to o metr delší, je to o minimálně 600 kg těžší, takže a je to permanentní čtyřkolka. Čtyřkolky vždycky prostě berou taky víc, protože to táhne kardan, je tam víc jakoby odporů různých v tom převodovém soustrojí a tak, takže jako 11,5 litru si myslím, že není nic dramatického. Tak ještě jedna zajímavá věc, AdBlue se plní tady. Samozřejmě je to Euro 6, takže to má AdBluečko. Tak, tady je zajímavý, že je tady v podstatě jenom tlumič, protože péro je tady listový, jestli ho vidíte tamhle pod tou řídící tyčí. A je zajímavý, že není železný, ale je nějaký kompozitový. Když se veme baterka a přiloží se na něj, tak to péro se celý rozsvítí. Je to zajímavá sranda, taková, no nic. Takže tak, no. Tady ten plech, to je taková spíš sranda, to je nějaká 3, ale na větve to asi stačí a tak. Takže taky dobrý a lepší než nic. Jinak, pneumatiky jsou tady 245 na 75 R16. Možná by se mi líbily širší, ale zase na druhou stranu toť otázka. No, ono, kdo jezdí v terénu, tak ví, že kolikrát jsou lepší uší, že se prostě prohrábnou na tvrdý, tak je asi neřeším a nechám je tam. Když to vemu, že hrozně jsem se bál, že se budou sjíždět. Teď je na nich na je to 17 asi nebo 18 tisíc a špalky to jsou pořád teda jako slušní, takže si myslím, že takových 40 vydrží asi úplně v pohodě. Plechový disky nechávám, neřeším z lehkých slitin, protože je to nesmysl asi tady k tomu autu a nějaký úplný estet taky nejsem, takže takhle stačí. To by bylo ke kolům. Tamhle nahoře jsou přídavný světla, který svítí opravdu docela dost dobře. Když jsme byli taky na nějakých těch pustinách, tak člověk se tím osvítí opravdu úplně všechno. Tak, tady vidět jako nějaká trošku výška, asi by to člověk skoro podnes po 4. Takže oproti té dodávce tam měla rozbor 4 metry, tohle má nějakých 3,60, takže i ten přejížděcí úhel je úplně někde jinde. Tam jsem měl pod schůdkem, stěží jsem tam dal telefon, tady když to vemu,
tak 2 stopy. Schůdek je úplně skvělej, protože tam u toho auta, tam byl výjížděcí jako šuplik. A příšerně se do něj dostával písek a špína a takový. A furt ho člověk musel čistit, protože jinak to skřípalo, vrzalo. Byl strach o to, že odejde. Tady je takovejhle jakoby kloubovej. A za celou dobu jsem s ním nemusel dělat vůbec nic, protože se tam jenom takhle zhoupne a je hotovo. Takže fakt jako dobrý. Tak, když to obejdu dál, tak tady už asi nebude nic zajímavého. Tady je teda odpad na šedou vodu. Ovládaný je to zevnitř z kabiny. A to bude asi zvenku tak nějak všechno. A zalezeme teda dovnitř. Tak, jinak, rozfuky jsou samozřejmě po celém autě zase z té trumy, takže tady bez vaje člověk si tady nechá boty, fouká mu to teplý na boty, takže když je má trochu vlhký třeba nebo něco, tak do rána jsou suchý. Takže to je paráda, tak já si dám schůdek a šup tam. Jo, další věc ještě oproti té dodávce, tak mi opravdu hrozně vyhovují tady ty zavírací dveře. Tam jak člověk šoupal těma šoupačkama, ono to bylo sice takový velký dveře a takový, ale hrozně nepohodlný. Tady to člověk otevře a je hotovo. Teď jste slyšeli, jak se cinkalo, to mi film cinká pokaždý, co se tu někde něco otevře, tak hned na hodinkách, na telefonu a všude. Takže tak, já tady trochu roztáhnu, protože dneska zrovna není slunečný den, tak abyste vůbec něco viděli. Tady zavřu. A začneme prohlídku samotného vozu. Tak tohle asi taky roztáhnu a doufejme, že to světlo bude dostatečný aspoň na nějakou takovou ukázku, jak to vypadá vevnitř. Tak, jak jste si všimli, nahoře klasický okno, zatemnění, všude je zase moskytiéry proti moskytům samozřejmě. Tak, první věc, kterou jsem přidělával, tyhle ty měřáky nebo budíky, nebo jak byste to nazvali, co ukazují, kolik je v baterce, tady momentálně kolik dává solár. Teď dává nějakých 0,7, 0,8 a tímhle se zapíná na pěťový měnič. Původně to bylo tady jak vidíte ty díry, tak tu byla ta ještě příčka a bylo to na tom. Takže pokaždý, co to člověk chtěl ovládat nebo se na to podívat, musel otvírat dvířka a zbytečně tady byl zabraný i tenhle prostor. Takže já jsem to vyhodil sem, tady jinak nebylo nic a teď prostě pokaždý, co kouknu, tak vidím hned a můžu hned to tady zapnout. Mají tady takovýhle pěkný světýlka, když si chce člověk číst, samozřejmě pilotní sedačky jsou otáčecí, tak ty světýlka se dají kamkoliv natočit. Je to úplně skvělý. Ze spoda v nich jsou USBčka, takže se tam dá dát, ne, tady mám zrovna na hodinky napojený kabel, nabíjecí kabel ještě. Tak, když pojedu dál, tak tady asi není nic úplně zajímavého. Jediný, co jsem sem dodělával, tak tady jsem dal zásuvku z nástavbové baterky, aby mi tady jel pořád proud z nástavby. Mám tady hozený zase dobíjení a hlavně mám tady udělaný to, že já nemám rád takový ty televize, tak nějak tady a to, ale rád se občas kouknu na nějaký film, pěkný, v lepším rozlišení a větší velikosti. Takže jestli jste si tamhle někdo všimnul, tak tady mám plátno. Tady si dám plátno takhle, velký nějaký 150 uhlopříčka. A tady na to místo sem si položím projektor. A mám tady obraz jako blázen, sednu si tady s čajíkem a pustím si tady film. Tady na to si vždycky položím Bluetooth reproduktor, takže i basy a všechno jsou dokonalý a krásně to sleduju. Jenže ten potřebuje napájení. Takže kvůli tomu hlavně jsem tady udělal tuhletu
zástrčku. To vám někdy taky ukážu, jak to tady vypadá, když je to. Možná to dohledám na nějakým starším fotce nebo videu, jen tak, abyste měli pro představu. Tak, na druhé straně to samý, zase lampička a zase USBčka na nabíjení. Tak, půjdeme ke kabině, což je úplně blbý, teda co je úplně blbý, tak jsou sedačky. Já nemám rád kůži, ale bohužel bez kůže to nejde asi tady. Takže jsou tady prostě kožený sedačky, na kterých člověk je spocený. Já je prostě nemám rád, to je subjektivní názor, každý to má jinak. Já je prostě nemusím. A takže bych je nejradši nechal přečalounit, ale to se prostě uvidí. Jinak klasicky, když se takhle šoupnou, tak se takhle otočej a promiňte záběry, ale je to taky ucukaný. Ale jak říkám, spíš si myslím, že je důležitý to, co člověk ukáže, než to, jak to podá. I když jak pro koho. Tak, takhle to vypadá. Když je obráceně, ta meta taky. No a k té kůži samozřejmě, jak je člověk spocený, tak jsem si se musel dát tady tu opičárnu, což je ventilovaný a vyhřejvaný potah. Super věc. Tímhle se zapne ventilace. Bohužel mezi nohama máte takovouhle vrtuli. Nevadí to, nohy máte takhle, takže to, ale nelíbí se mi to tady prostě. Ale funguje to. Fouká to na záda a sem a člověk není opravdu jakoby spocený. Co je na tom blbý, že v ovládání máte pod stehnem samozřejmě. A další, co je na tom blbý, že ty kraje jsou stejně kožený, takže zadek máte v suchu, ale stehna tady na té části ze spoda máte stejně mokrý, ale furt lepší než nic, takže jako to. Stejně tak ty sedačky nejsou vyhřívaný, tak je dobrý, že je to aspoň vyhřívaný. Už to člověk tak nějak využil párkrát. A nevypadá to až tak úplně blbě tenhle ten. Když půjdu tady pod sedačku, tak tady má udělaný i tady ten odfuk. Když to vemu, tak to je zase strumy a fouká to tady sem dopředu touhle mřížkou. Takže je docela dobrý, že to vytápí i tady tu část té kabiny, ta truma, že to jakoby není zima od kabiny, protože tudy má sem fouká teplý vzduch a i ta kabina je celá vyhřátá. Že to auto týden prostě někde stojí a topí se tou trumou. Takže to je docela jakoby dobrý, no. Tak, tadyhle když koukneme na řidičský místo, tak tímhletým se zavírá schůdek. Tímhletým se vypouští nádrž. Teď to zůstalo otevřený, koukám. Mlhovky, takže ve chvíli, kdy já najedu nad kanál s tou šedou vodou, tak to tady musím takhle posunout, zmáčknout, otevře se ten ventil, ona je teď prázdná, protože právě jak jsem to vypustil, tak jsem to nechal otevřený. Tak to jde ovládat odsaď, takže teď se vysune, nemusím vůbec vylízt z auta. Klasika jako každý, sednu za volant, na startu začne mi pištět, že je schod. U tamtoho auta jsem se musel zvednout, dojít takhle dozadu, tam ho zasunout a vrátit se zpátky. Tady zmáčknu jenom tenhle čudlik, schod se zavře, bezvadná věc, no. Asi nebudu vysvětlovat, co je všechno na volantu a takový, to si myslím, že je záležitost spíš auta a s obytným autem to nemá nic moc společného. Samozřejmě tu tempomat, je tady všechny možný asistenty. Jediný, který mě úplně nejvíc vystrašil zatím, tak to byl ve Španělsku asistent proti bočnímu větru, tam jsem vylít z tunelu. Teď jsme dostali boční náraz od větru, auto šlo na brzdy, já nevěděl vůbec, co se děje. A asi by pro mě bylo lepší, kdyby to tam vůbec nebylo, že prostě lepší ten náraz toho větru a člověk si to srovná a ne, že auto začne prostě dělat ještě zmatky. Tak, ale to je zase subjektivní názor. Tak, další věc, co jsem sem přidělal, držák na telefon s dobíjením. Používám quad-lock systém, takže zatěrám telefon, zacvaknu a drží mi tam. Paráda je, že mi sem perfektně vleze iPad takhle, takže tady je standardně kaslík, kterým jsou všechny možný nabíjecí konektory.
USB-Cčka, nebo víceméně oni jsou tady jenom USB-Cčka, když tak na to koukám. Tadyhle přesto jde napojit telefon a je tu Apple CarPlay, nebo jak se to jmenuje, takže to jakoby stínuje displej na tady ten infotainment. Tak, pak je tady 12V zásuvka, takhle, v té mám hozený tenhle ten další, protože využívám USB-Cčka standardní na dost kabelech ještě, takže tyhle by se mi hodily, ale nemám tolik kabelů s druhou stranou taky Cčkovou. Takže ho využívám takhle. No a právě když to takhle zavřu, tak je to zavřený. Když to takhle otevřu, tak se mi sem úplně přesně vejde takhle iPad a nikdy mi nespad, nevypad, neodjel, opravdu drží tam jak přibitej. A já mám vždycky prostě chuť si naplánovat trasy doma a tak, takže navigace tady na tom a tady na tom případně, to je velký rozdíl pro mě teda. Tady ty mercedesácký, nebo jak by se to řeklo, tak jsem nepřišel do teďka na chuť. Prostě tady si dám mapy.cz, Google mapy, Apple mapy, všechno. A tak já se mi zrovna v tu chvíli líbí, tu si vyberu. A mám to furt podstatně větší než tady ten 10palcový. Tady je to pro mě prostě lepší. Takže úplně skvělý, že to sem jde. Když se takhle podíváte odsáď, nikde mi to nezastínuje ani nějak výhled. Za celou dobu nějaký ciziny a všeho možného, nikdy mě za to nikdo nic neřekl, že to tady je. Myslím si, že by to bylo asi zbytečný. Jak říkám, kouká dopředu a jakoby tohleto mu tady nic nezastínuje. Tak, co by ještě? Je tady samozřejmě klimatizace, vysílačka, ta je nezbytná a jinak tady asi nic. No, 2 pedály, jeden chybí, no je to automat, co se dá dělat. Zase tady nepřikáží řadící páka. Tak, to by bylo asi k předku. Když se kouknu takhle u spolujezdce ještě, tak tady asi není nic moc navíc, takže to zase asi můžeme otočit. Blbý je, že tady sem se nevejdou boty. Takže když člověk nastoupí, tak jako tam u toho autu jsem tyhle boční kaslíky sundal a dali se tam nechat boty. Tady nedají, takže prostě to mě dost štve, že tu není místo na boty. To je, my tady samozřejmě chodíme v bačkůrkách anebo v ponožkách, tam se v botech samozřejmě neleze. A když by chtěl člověk nastupovat předem, tak je nemá kam dát. Takže většinou všichni nastupují zadem, nechávají boty na tady tom schodě, anebo vejš a tak. No, vidíte, já už si bačkurky vemu, protože mě docela zebou nožičky. Tak, a já mám rád takovýhle pohodlný pěkně bačkurky, který zakryjou celou nohu. Tak, takže to by byl asi tadyhle ten prostor té kabiny. A nevím, co k tomu ještě dál dodat. Tadyhle jsou různý ještě osvětlení. Tady jsem samozřejmě dodělal kameru, aby byla záznam jakoby z jízdy. Hrozně se mi líbí tahleta, protože člověk ji nalepí na okno, takhle jde sundavat. A hlavně zvenku, jak je tady ten barevný proužek, tak ta kamera zvenku není vůbec vidět. Takže dobrý je, že nějaký státy to nemají rádi a tím pádem, já nevím, který, tak to moc neřeším, protože jí zvenku, dá se říct, nikdo nevidí. Tak, má to vyhřívaný okno třeba přední, když se podíváte proti sluníčku, teď to samozřejmě bude vidět, tak jsou tam takový malinký drátky, který vyhřejou to přední okno. Nikdy jsem to nepoužil, protože tady je furt teplo. Tady jsem si dal z ekologické plakety, aby byl problém jezdu do nějakých měst, i když zatím jsem asi do žádných takových nejel. Tak, tady jsem si doplnil samozřejmě zase teploměr, který mi i ukazuje do telefonu, kolik tady je vlhkost a teplota. Takže to všechno dálkový. Mám tady udělanou Wi-Fi, mám tady udělané mobilní připojení internetu právě neomezený, takže ta Wi-Fi
mi tady, dá se říct, pobírá úplně všechno. Všechny ty kamery, všechny nějaký jiný systémy, hotspot a takový, takže je to i tady ty senzory teplotní a tak, vím, kolik je tady pořád stupňů. Tak. Další věc, jelikož je to nákladák, tak tady musíme mít krabička. Takže prober se. Tohle je mýtná krabička, za kterou musím platit mýto. Správně by měla být na předním okně, ale jelikož je to příšerná opičárna a funguje tady úplně bez problémů, tak ji mám danou tady. Co jsem ze začátku a i teď kolikrát pravidelně kontroloval, jestli to do toho mýta se zapisuje úplně bez problému. Takže samozřejmě mohl bych mít asi problém s tím, že to není na okně, ale tady to funguje úplně bez problémů, tak nevidím důvod, proč bych to tam měl mít. Tady se tomu nic nestane, nesvítí na to sluníčko, není to prostě to. Takže mám ji tady, funguje bez problémů. Pravda, že to mýtný mě dost teda jako štve, protože když jsme auto koupili, tak mýtný bylo nějaký 0,045 halířů za kilometr. A jen co jsme to koupili, jak asi po 2 měsících už bylo 0,7 halířů za kilometr, takže dřív mě vyšla cesta do Brna tam a zpátky na nějakých plácnu 20 korun, teď mě vyjde na 400. Takže to je jen takový, kdyby někdo chtěl nákladní auto a řešil mýtný, tak když budete hodně jezdit po dálnicích, tak se vám to hodně nevyplatí. Zase na druhou stranu to, co najezdím já, tak vzhledem k tomu, že v tom autě toho víc nabydlím, než najezdím, tak si myslím, že za tenhle rok jsem na mýtném zaplatil zatím asi, nevím, 2,5 tisíce možná. Takže jako není to úplně likvidační, ale kdybych jezdil každý den Brno, tak by mi to asi docela dost jako se prodražilo. Tak, pojedeme dál. Co máme tady? Tady jsem si doplnil držák takhle na baterku, úplně skvělý mít po ruce a hlavně je to zapojený do zádu na elektriku, takže se rovnou dobíjí. Tady jsou USBčko klasický, USBčko C, dá se tu nabíjet, tady je zásuvka na 220, tímhletým se pouští ten měnič, takhle zapnu, a jede 220, takhle to vypnu a nejede, protože ten měnič samozřejmě bere hodně proudu, i když nic v podstatě není zapojený, tak myslím, že nějakých pěknou 200-300 mA stejně bere. Což je škoda o to přicházet, tak je lepší to vždycky vypínat. Tak, tohle auto je pro 4 na jízdu, i na spaní by mělo být, takže jsou tady další pásy. Je tady samozřejmě stůl, který se dá kamkoliv přesouvat. Dá se tu sedět jakoby do LK, i když nevím, jak moc by to bylo pohodlný. Takže tak, stůl se dá natáčet všema směrama, dá se dávat i nahoru dolů. A tak, já ho takhle šoupnu zpátky. Je samozřejmě teleskopický, takže se dá zasunout dolů a dá se sem dát další madrace a další postele prostě tady potom takhle jakoby vepředu. Doufám, že na tom videu bude něco vidět, ale snad mě nezabijete. Tak, teď si stoupnu takhle do kabiny, aby byl pohled do toho obytného prostoru. Tak, tamhle vzadu, když se nahoru kouknu, tak tam je siréna vnitřní od alarmu. Je tady, když se takhle podívám do tady toho, jo, jsou tady samozřejmě lampičky, dotykový, jedna krásný bodový modrý světlo, druhá svítí lampička. Takže ty jsou tady. Tady, když se kouknem, tak zase zatemnění a moskytiéra. Okna jsou jako všude otvírací, klasicky vyklápěcí, takže to by bylo k tomuhle. Otočíme se na druhou stranu na vstupní dveře, ty taky otevřem a zase je tady moskytiéra pěkná, super věc, blbý, když fouká vítr, zabouchne to dveře, tak mi tady s tím projede skoro ten koš.
ale udělal jsem si tam takovou vychytávku, že tady to drží. Já vám tam vyskočím. Tady to drží. Tady tohleto. Když se to zavře, tak se to tam zacvakne. Jenže vítr to odevře. Tak já jsem to takhle provrtal a když si sem tady zašoupnu takový drátek, tak už to žádný vítr neodevře. Takže si vidíte tady nahoře dírku a tady dírku, tak to prostrčím ten drát a drží to. Takže super věc. Taková jednoduchá, banální. Tak. Sakra, to je výška. Si budeme schůdek. Tak. A jedeme dál. Samozřejmě na tiskárně jsem si musel vytisknout různé ptákoviny, takže jsem si vytiskl všechny možný takovýhle držáčky, protože když člověk vyleze ven, potřebuje se nastříkat dezinfekcí nebo repelentem, tak jsem si tady udělal, aby bylo hned po ruce právě všechny tady ty věci. Stejně tak tady pytlik a psí bobky, taky super věc. Vylezete ven, obujete se, ježiš, nemám psí pytliky. Tak naštěstí se šáhne jenom sem, to samé, a jak ráno hodně před prací chodím běhat a to, tak tady mám pásku, aby mě teď něco nesundalo. Ono, když jdete ráno kolem 5. běhat a už je tma, tak je lepší to mít. Tak, to by bylo asi tak tady a jedeme vršek. Ovládání trumy, klasický. Tadyhle teplota v autě, teplota vody. Teď to mám všechno povypínaný. Tady, že teď je to zaplý na elektriku, nebo se to zapne na fuel, to je ta nafta. Nechám na elektriku zatím a to. Takže to je ovládání trumy. Tady je ovládání, nebo víceméně spíš informace, jak je nabitá baterka nástavbová, jak je nabitá, jak je plná nádrž na vodu, jak je plná odpadní nádrž na vodu, takže nádrž na vodu má 100%, odpadní nádrž je prázdná a přední startovací akumulátor je taky plný. Když se to zmáčkne, tak se vypne nástavba. Stejně tak jako u tamtoho auta jsem si tady nakreslil podle vodoměru, když jsem natáčel vodu, ty procenta, kolik tam je, že prostě vím, že se tam vejde nejvíc 133 litrů, 100% je do 114 litrů, 75% je do 80 litrů a tak, takže vím, co se mi tu rozsvítí, kolik tam opravdu jakoby ještě zbývá. Tak, dál jsem sem namontoval senzor plynový a tady dolů ještě jsem namontoval k němu druhý senzor plynový. Oni jsou spojený jakoby, tohle je jenom čidlo k tomu vrchnímu, takže tady to mi bere ty plyny, které stoupají nahoru. Tamhle to mi bere zase ty plyny, které klesají dolů. Funguje to dost dobře, když se tady člověk, já nevím, parfémem nastříká nebo něco, okamžitě to řve, když se tady, nevím, uprdne, tak to taky hned řve. Je to prostě všechno dobrý. Tak, tady jsem si hned dal zase po ruce, tady má člověk pepřák, kdyby ho napadly nějaký divoký zvířata, tak aby je mohl odlákat. A tak je tady venkovní osvětlení, který teď nevidíte samozřejmě. Tady je vnitřní osvětlení, tadyhle nahoře, to svítí docela dost. Pak je tu ambientní osvětlení, jak se tomu říká, to vypadá moc pěkně. Je to teď není potřeba. Pak je tady nad sporákem osvětlení a je to klasika. Zase dal jsem si sem tyhle ty podložky, protože mít to jenom takhle je to hrozně takový blbý. Spadne na to něco, rozbije se to, položíte si tam něco, klouže to, je to na prd. Takže sporák, 3plotínkovej, 2 plotínky většinou využívám dost, 3 plotínky jsem ještě nepoužil, ale může se stát, takže asi dobrý, ničemu to nevadí. Tak, z druhé strany, co vůbec nepoužívám, je samozřejmě dřez, ten vám ani nebudu ukazovat. Tady je kohoutek, který snad nikdy jsem ani s ním nic nedělal, protože
veškerý člověk nádobí umé tady za sebou a nemusím to otvírat. Prostě to, kdyby to nebylo, tak mi to vůbec nevadí už v tom minulém autě. Tak, ale tady mám doplněný vajíčkovar, což je parádní věc. Můžu doporučit, protože opravdu z toho jdou ty vejce loupat. Rychlovarná konev, taky bezvadná, půllitrová, si dělám čaj do půl litru vždycky, takže mám akorát, nevařím vodu žádnou navíc, nic a hlavně dá se tu nastavit teplota. Takže si nastavím na svůj čaj 75 stupňů, co mi stačí. Nevařím tu vodu zbytečně moc, ale jen tak, jak je dostatečný. Takže to je asi jediný takový kuchyňský vybavení elektrický, co tady mám. Dřív tady byl kávovar, ale já kafe nepiju a manželce z toho kafe nechutnalo, takže jsme ho dali pryč. Tak, tady jsem si na 3D tiskárně vytiskl takovou parádní poličku, kam si dávám svý nějaký vitamíny. Takže to je tak. Tady jinak jsou háčky na nějaký, nevím co, protože na to nic nevěším. Takže tak, tady je vršek. Dobrý je, to mají udělaný docela zajímavě, že když se rozsvítí tady to osvětlení, tak to svítí krásně vevnitř. Ale současně to svítí krásně, teda no vevnitř v autě, ale krásně vevnitř i v těch poličkách. Takže člověk vidí i co je tam, nestíní si prostě to osvětlení z vrchu, je to jakoby dobrý. Takže tady mám nějaký takový čaje, já mám rád čaj, manželka tu má kafe, nějaký kakao, medy, všechno možný, no to je jedno. Takže tak, dobrý je, že to má takovýhle jakoby doraz, že to samo dojede a skoro se to i samo zacvakne. Blbý je, že na druhou stranu ho to nemá. Takže když to zavírám, tak mi většinou ty dvířka neujely nikdy. Ale když to otvírám, tak mi kolikrát i to a to teda je vždycky rána, že se bojím, že se to utrhne. Takže mohlo by to ty tlumiče mít obousměrný a bylo by to podstatně lepší. Stejně na tomhle okně clony a tak. Tak, šuplíky. Takže tady klasika. Příborový šuplík, dronový šuplík, mlsky pro psy, posuvný měřítko a takový ty důležitý věci, co vozí určitě každý karavanista sebou. Redukce flešky a tak. Tady brambory, cibule, zase hromady různých věcí, co člověk má. Tady špajs, okurky a jiné věci. Co je docela u toho bylo blbý, že ten šuplík vypadá nějak takhle. Takže když jste do něj cokoliv dali, tak vám to padalo sem, tam a tak. Takže jsem to vyřešil, že jsem sem dal takhle 3 papírové bedny s uřízlým vrškem. A teď už mi nic nikam nepadá, prostě drží to tam krásně a je to skvělý. No, tak, super je tyhle že když to člověk zacvakne, tak se to prostě neodevře, musí to odjistit. U tamtoho auta byly ty tlačítkový, že to musel zamáčknout, vymáčknout, odevřít. Kolikrát to zapomněl zamáčknout, pak se rozjel, on se mu odevřel šuplík, tak se musel zastavit, vylízt, protože, jak jsem říkal, většinou jezdím sám. Tohle je skvělý, že člověk prostě zavře a nebo takhle, ono by se to zavřelo i samo, ale já tady stojím trochu z kopce, takže on se zavírá do kopce a nejde to. Takže to má docela vychytaný. Přejdeme dál, lednice. A sakra, tady jsme trochu zadrncali a udělal se mi tam bordel. Lednice je úplně skvělá, protože je velká a má i velký mrazák, takže to je paráda. Takže lednička, tam se toho vejde, dokonce i velký flašky, tadyhle 2,25 pepsiny se tam takhle krásně vlezou. Další věc o tamto auta, co jsem chtěl, aby byla kompresorová. Takže už není to trojkombinace, protože ta trojkombinace i ta nová nebyla schopná mi prostě pokrejt, nebo takhle pokrejt. Prostě neudržela tu teplotu. Když svítilo z této strany sluníčko, venku bylo 35, pralo to za tu lednici, tak i když jsem do ní dodělal ty ventilátory, takhle 3, který to vyháněli, tak jsem v ní horko těžko udržel třeba 15 stupňů. Tady ta jede, ten kompresor prostě nevadí náklon té lednice, tam tomu vadilo i když to bylo to auto nahlý, tak prostě ona najednou nefungovala. To je prostě taková slabost těch absorpčních lednic. Tahle je úplně skvělá, akorát, že to zase žere furt elektriku, ale jinak
to není problém. Tady zase mám teploměr, vidím, že je tady 10 stupňů krásných. Nad tím je čidlo, který mi to ukazuje do telefonu zase. Mám tam nastavený různý alarmy, když mi to ukáže, že je tam víc, tak mi to zahouká. Já vím, že se něco třeba stalo, ještě se mi to teda nestalo, ale může se stát. Tak, pod lednicí jsou dvířka, samozřejmě hasičák. Vysavač, úplně skvělej, můžu taky doporučit, nedělám nikde reklamy, to nemám, ale USB-Cčkem se dobíjí, vyklepává se, tam je HEPA filtr, opravdu tak jak blázen. Cčkem se dobije a venku se vysype, vypráší a jede to dál. Tak, tamhle mám ještě takovejto, jak se stymejou okna, akorát tomu chybí ta lišta vepředu. Každý to zná, se ráno zbudíte, máte úplně mokrý okno zamlžený. Tímhle tím udělám šup šup, vyleju to do dřezu a žádná voda nikde. Takže parádní věc taky. Doporučuji. A jedeme dál. Tak, postel. Postel je trošku tak nějak. Tady je asi 188 dlouhá, takže tady spím já. Tady, protože když se kouknete, tak je tady tohleto trochu blíž, takže je to asi o 10 cm kratší. Tady je to asi 178, takže tady spí manželka. Samozřejmě sem jde dát ještě další dekl a polštář a pak je takhle v podstatě velký letiště. S tím, že odhadem, už si to nepamatuju přesně, ale myslím, že takhle to má 2,20, to bych kecal. No přes 2 metry to má 100%, takže se dá případně spát třeba i takhle na štorc, ale to záleží na každém, jak chce. Každopádně spím tady, manželka tady. Jsou tady zase skříňky, takhle všude, tadyhle nějaký poličky, okno, zase moskytiéra, lona, to samé na těch bočních oknách. Tamhle vám můžu ukázat, tady je ještě ta kamera, jak jsem o ní mluvil. O té ještě teda vám pak ukážu, jak to teda funguje. Takže tady je v podstatě, když to vemu, tak je nalepená na okně, takže nic ničemu nevadí. Tak. Tak, to by bylo. A tady jsou zase klasické lampičky, pěkně. Tady mám hodiny. Tadyhle vzadu hned po ruce zase USBčko, USB-Cčko, 12V zásuvka a 220. Tady je komplet výbava. Takže paráda. Tak tady je nejdůležitější část toho. Tady si zapisuju svý spaní a noci. Takže když se kouknem, tak tady 26.9. jsem měl, tady mám zapsanou poslední noc momentálně. A byla 188. v tomhle autě. Takže opravdu žiju v něm a je to super. Tak. Tadyhle, když se kouknem, jsou skutky, které jsou otvírací, důležitý věci, činka. Tady taky. Druhá činka. A potom monterky samozřejmě. Tak. Tadyhle dvířka, tady je všude osvětlení, takže tady si vozím vodu na pití. Když sem dám 2 basy s vodama, tak je to plný a nic. Takhle se mi sem vejdou v podstatě, tohle je 10-litrový kanistr, tohle taky, tohle je 5-litrový, ale vešel by se tam taky 10-litrový, tohle je taky 5-litrový. V tuhle chvíli tady mám 30 litrů vody na pití, jenom čistě, který si dělám čaj a tak. Vydrží mi to tady šíleně dlouho, mám to vyzkoušený, takže ještě jsem se z toho nikdy. A vzhledem k tomu, že je to ve stínu a celkem v chladu, takže dobrý a vydrží mi ta voda prostě třeba na 14 dní a nemusím ji řešit, když jsem sám. Když je nás samozřejmě víc, tak je to dřív pryč. Ale není problém zase někde naplnit. Tady nějaký jiný věci. Tak, tady na druhé straně šatní skříň pro změnu. Nechápu proč, ale má to tady takhle jakoby otvírání nahoru, když to řeknu.
ale stejně vrchem z toho člověk nic nevytáhne, protože když tyhle dvířka mám zavřený a tohle otevřu, tak z vrchu je tam ta tyč. No moc tomu nerozumím. Nehledě na to, že ta postel s tou madrací se úplně debilně otvírá, jako ne, takže jako vůbec tomu moc nerozumím, ale budíš, někdo to vymyslel jako super věc, možná mi do komentářů někdo napíše, že je to perfektní a že tomu jenom nerozumím. Dobrý. Tak, sem se jde hromady hadrů a tady byla taková velká bedna s pojistkama, která v podstatě pojistky byly na 220, co byly zvenku, když zapnu proud zvenku do zásuvky. Tak já jsem je v podstatě hodil takhle sem dolů, aby mi tady nepřekážely a ještě jsem si sem přihodil dálkově ovládanou zásuvku, která mi rovnou monitoruje odběr, můžu dálkově ten proud do toho auta vypnout, můžu v podstatě regulovat si tam, nastavit nějaký časy, kdy to bude zaplý, nebude a hlavně mi to tady nevadí. Takže mám to tam celou dobu, je to úplně skvělý. Pak se můžu vždycky kouknout, kolik se třeba projelo za tu topení, řeknu přes zimu nebo kdekoliv jinde. Je to paráda. Tak a dostáváme se. Tady už asi nic nebude, samozřejmě tady záclonka, aby si člověk mohl zatáhnout, i když znáte to, jo, jako jo, když manželka tady spí a já chci vstávat a tady vepředu si rozsvítit, tak jí to neoslňuje, ale jako zvukotěsný to rozhodně nic není, ale jinak jako praktický na to světlo asi jo. Tak, pojedeme také ještě z vrchu, tady je kouřový senzor samozřejmě, zase do telefonu, kdyby tady cokoliv bylo, tak mi to hned řve. A tady je ventilátor, který je teda mezi náma dost zasvíněný, ale jak říkám, prostě ten tady teď běžel téměř celý léto. Dotykově ovládaný, takže se zapne, může se točit na jednu stranu, na druhou, což já většinou to mám puštěný tak, aby mi vysával ten vzduch ven a otevřenýma oknama mi sem nasává jakoby vzduch a je tady takový průvan příjemný. Další okno je tady, další okno je samozřejmě tady, tohle je na kliku, ale dokud mu člověk trochu nepomůže ho odlehčit, tak se mu moc nechce, takže tak on je přilepený, takže takhle se otevře okno, klasické zatemnění, moskytiera a volno. Takže taky pěkný. Omlouvám se za to, že pořád říkám ty samý slova dokola, ale nemůžu si pomoct. Tak, tady je koupelna. Tak, tamhle jsem já, pěkný, a je tady umyvadlo, sprcha, funguje vytahávací samozřejmě. To vám ještě ukážu sprchový kout, je tady polička nebo s nějakýma prostě důležitýma věcma. Tady je to EC, tady uvidíte, když otevřu. Slyšíte? Spustil se ventilátor a nasává to vzduch dolů. Žádný smrad dovnitř. Prostě paráda. Zavřu, ventilátor se vypne a je klid a všechen smrad je venku. Tak a sprcha tady funguje tak, že se tady to takhle odjistí, tady to se takhle přehodí, tady to se takhle zavře a takhle, samozřejmě to dřevo vytáhnu a tady máte takhle krásný sprchový koutíček. Takže dobrý. Akorát je blbý, že prostě člověk to pak takhle zavře a všechna ta vlhkost mu tam zůstane. Takže proto se celý léto a dokud to jde, otužuju venku a sprchu venku, abych si to tady zbytečně nemáčel, protože mě to pak nebaví celý vysušovat. A samozřejmě bych to nemusel vysušovat, ale pak co si budem povídat. Ono to zatuchne, smrdí to a je to lepší prostě po každý sprše. Tady přesně jak mám tu stěrku na okna, tak to vždycky celý takhle stáhnu, vysuším to a je to. Ale prostě 5 minut práce po sprchování vyčistit sprcháč. Ale já to tak mám jakoby rád celkem, takže já si s tím tu práci dám, když se sprchu tady v zimě mi nic jiného nezbývá, že jo. To je pochopitelný. Tak. Takže sprchu vy jste viděli, záchod, všechno.
Tady je ještě taková zajímavost, i když nevím moc k čemu, ale třeba možná ženský to oceněj, že se tady dá takhle jakoby cvaknout polička, to nebudu toho, protože mi tady na tom visej ten, ale máte tady jako poličku. Nevím, možná to je k něčemu dobrý, ale asi by to tady pro mě nemuselo být. Jsou tady takovýhle, dalo by se říct, permanentní větrací otvory. Bohužel tím lezou komáři, takže mám tam v tom strčený molitánek, aby se tam neprodrali, ale aby to mohlo ventilovat. To je, jedno je tady a druhý je tady nad lednicí, aby teplo z lednice zase mohlo pro změnu odcházet. No. Jinak tady je osvětlení koupelny, celkem dostatečný. Oproti minulýmu autu je výhoda, že není sprchový kout tady uprostřed, ale že je teda tady, dá se tam zavřít, takže se tam někdo sprchuje a ostatní tady můžou dál chodit. To samý záchod. Člověk si sem vleze na záchod pěkně, zavře se a nikomu venku nevadí. Super je, že prostě nic nesmrdí, protože si tady může prdět jak chce a ten záchod to všechno odtáhne vedle k sousedovi, když to řeknu úplně jednoduše. Takže je to paráda, že opravdu žádný pachy nejdou dovnitř, ani ty, co se momentálně vytvářejí, ani ty, co se vytváří v té kazetě. Jinak tady dole je samozřejmě zase výdech stopení, tady dole je výdech stopení a parádní je, že jsou podél celé postele tady výdechy taky stopení. Takže vám podél stěn všude fouká teplý vzduch. Dá se regulovat samozřejmě tady, já nevím, tam neuvidíte, možná když to rozsvítím, ale asi taky ne. Ne. Tak tady je taková páčka, kterou se to dá samozřejmě vyštelovat, anebo vypnout, nebo tak. Tady je další hrazdička na pověšení, nějaký třeba, asi jsem většinou větším triko, když přijdu z běhání a mám ho spocený, tak si ho pověsím tady, aby mi vyschlo, nebo si ho většinou pověsím taky tady s pootevřeným oknem a ono to rovnou odchází ven. Tak, to by bylo asi opravdu už k té sprše se záchodem všechno. Opravdu je skvělý, že se tam člověk zavře a nelimituje ty lidi tady v průchodu, jako to bylo tam. Ta šířka toho průchodu je tady větší, než to bylo v té dodávce, takže se tady dá opravdu jakoby líp vyhejbat. To auto není úplně, když se takhle podíváte, tak není úplně nějaký hrozně velký. Ono je necelých 7 metrů dlouhý, a takže je delší asi o metr než tamto, ale na tom prostoru je širší samozřejmě o něco málo, tak je znát, že se sem jakoby na ty dva lidi je to úplně ideální. Když jsme tu ve třech se synem, tak je to taky dobrý, lepší než to bylo předtím, furt to bylo funkční. V tom Španělsku on spal tady na té posteli vepředu a bylo to dobrý. Když jedeme takhle občas, tak se kolikrát tady vyspí ze psem na zemi, když to řeknu takhle blbě, protože si tady hodí spacák, hodí si tady karimatku a kový a vyspí se tady, neříkám, že v pohodě, ale za našich mladých let jsme spali na zemi taky normálně a člověk to aspoň nemusí strašit s nějakým rozkládáním čehokoliv. Takže nouzový spaní 1-2 dny zvládne i na zemi a je to rychle zbalený, rychle rozbalený. Takže tak, je tady ještě samozřejmě zase k vaření taková přídavná polička. Blbý je, že samozřejmě přesně v testě, když sem někdo leze, tak ji nevidí a praští se o ní do hlavy. Takže moc ji nepoužíváme. Tak, na co bych ještě tak neměl asi zapomenout, když se tu rozhlídnu. Myslím si, že jsem vám o tom řekl už téměř všechno. Tak kdybych na něco zapomněl, možná doplním, ale asi ne. Na závěr takový shrnutí. Když to vemu, sami jste to viděli, to auto není vevnitř nějak úplně luxusní, úplně veliký. Řeknu na to, jaká je cena toho auta, tak by člověk asi čekal, že to bude vevnitř úplně nějaký zámek. A není, ale to není víceméně asi krása tady toho auta.
Tohleto auto je úplně skvělý v tom, že právě se dostane do takových míst a hlavně se dostane i z těch míst, takže nechává v člověku šílený klid v tom, že když já tady budu dneska spát a v noci začne šíleně pršet, tak já budu v klidu spát dál, protože vím, že zítra vyjedu. Když bych tady byl, no tady bych nebyl, sem bych se s tou dodávkou nedostal a ničím jiným než tímhletým obytným bych se sem nedostal, takže bych tady prostě nebyl. Takhle jsem v klidu, že jsem sem dostanu, že můžu být prostě v takovém pěkném místě, sám a že se dostanu i odsaď hlavně. Takže to auto spíš je takovej klid toho, že se odsaď dostanu. A tím to asi uzavřu, už nevím, co bych k tomu řekl. Tak jo, ale mějte se krásně. Divím se, že to někdo dokoukal až sem, jestli jo, tak se vám to možná líbilo, takže dejte like, určitě mě potěší. Budu vědět, že to mělo nějaký smysl. S tímhle autem budu točit určitě hromady dalších videí a myslím, že budou dost přibývat i místa, takovýhle, na který se dá v klidu dostat tímhletým, ale je hodně míst i, který se dá dostat i jiným autem. Teď zrovna budu dávat taky, nebo asi možná dám před tímhle. Problém je umět tím stříháním to tam dostat. Sami víte, že se s tím moc nemazlím, ale mi to musíte prominout. Tak jo, tak dejte odběr, uvidíte další takovýhle hrozný videa. Mějte se krásně a u dalšího videa se uvidíme. Kačer. Tak a když se podíváte, když výjíždím tady z pozemku, tak prostě nevidím vůbec nic a výjíždím hned do silnice takhle. Jo, takže ani na jedné straně prostě člověk nemá šanci. Tady se kouknu a z těch bočních kamer už vidím, že z téhle strany mi přijíždějí auta a tady na druhé straně vidím zase druhou stranu. Takže když tady hodím ještě couvací kameru, tak vidíte, jsem furt na zahradě. Teď začnu vyjíždět ze zahrady, pořád ještě to, ale už teď tady vidím na silnici. Když zůstanu stát někde tadyhle, tak ještě nejsem ani na chodníku, ale už vidím jak na jednu stranu, že tam nikde nic nejede, tak na druhou stranu, že nic nejede. Kdežto takhle nevidím prostě vůbec nic. Tady bych možná, takhle když zvednu to, tak bych tam už viděl. Ale tu druhou stranu prostě bez šance. Takže tyhle ty kamery, ty mi tady krásně ukazujou, jestli nejede něco odsaď, anebo odsaď. Takže takhle to v podstatě funguje. Takže teď takhle vidím, že nikde nic, tak můžu v klidu pomalu začít couvat. Vidím furt, že nikde nic. A tady teď teprve vidím, že tady opravdu nic nejde a tam taky ne. Takže já se takhle otočím a tím tohle video ukončím. Tak nakonec jsem se otočil, protože zítra budu stejně výjíždět po čumáku, ale to je jedno, ještě vám ukážu tohle. To je v podstatě tato kamera. Je to kamera na baterky, je to připojený taky na Wi-Fi k autu. Tady to má super magnet, na ty baterky to vydrží nabitý příšerně dlouho. Takže já si to můžu venku, kdekoliv, na cokoliv takhle cvaknout. A vidím zvenku třeba prostě auto. Jo, takhle. Tam se podívám, tam to mám. Jo, takže je to úplně super, když stojím někde v místech, kde chci, abych měl jistotu, že třeba se okolo mě neděje nic blbýho v noci, tak si to tam dám, mám to infra přísvit, mám to teda oblepený takhle izolepama, aby to nepůsobilo nějakým moc dobrým dojmem a hlavně se to dá kamkoliv, dá se říct zamaskovat, má to tady pohybový senzor, takže když třeba auto nechám někde stát, dám tam tady tu kameru někam do nenápadna, tak když se kolem něj začne někdo motat, tak mi hned zazvoní hodinky, zazvoní telefon a já se na telefonu hned kouknu na obraz, co se děje kolem auta. Takže taky doporučuji. Super věc. A to je další. Jednu mám třeba na půdě, protože mi tam lezou myši, jednou za rok vždycky na podzim, tak tam mám 2 sklopcové pasti, protože já je nechci zabít.
Tak tam mám jednu permanentně postavenou a vidím teď, že tam žádný nejsou, aby mi tam ve finále chudinky nechcíply hlady. Takže tam mám a kdyby náhodou byly sklaplí, tak vím, že ji musím mít vyhodit někam na pole. Takže to ještě k těm kamerám.